Jednoznačně ta úspěšnost souvisí taky s tím, že je to nový titul a třeba na polském energetickém trhu i burzovním je to průlom, protože do té doby těch energetických společností tam prakticky žádná nebyla, až teď pouští stát vlastně do energetických společností soukromé investory. Byl o to velký zájem a já to beru tak trošičku jako národní záležitost, protože hlavní to gro se odehrálo vlastně na polské burze a mezi investory, buď to velkými, kteří přicházeli přes tu polskou burzu, čili myslím, že jsme neměli tolik příležitostí se tam uplatnit. Co se týče té upisovací ceny, to s tím souvisí, ten zájem vyvolal výsledek upisovací ceny na tom horním pásmu, zveřejněném při těch tuším 23 polských zlotých. Když bych to porovnával s ČEZem, tak mi vychází, že zhruba ty poměrové ukazatele, upisovací cena versus třeba vlastní jmění na akci nebo EPS, že jsou zhruba na té úrovni jako ČEZu. Nicméně ono do těch ukazatelů se těžko promítá ta skutečnost, že třeba z hlediska výrobního portfolia je to společnost založená kompletně na hnědouhelných zdrojích a že jak si musí v tomto ohledu vykonat ještě dlouhou cestu, než se třeba dostane na ty parametry emisní a ziskové, tím pádem jako ČEZ, čili řekl bych, že ČEZ nestrácí vůbec jaksi ten lesk v porovnání s tímhletím titulem. Na druhou stranu připouštím, že to může být zajímavý doplněk do toho portfolia, ale vyčkal bych asi, kam se ty ceny vydají, nebo kde se ustálí a podle toho bych se rozhodoval.